Nazdar psychiatrici, Lutuško, prosím tě, ty tady jdeš takzvaně chčiješ a podívej se tady lidi, takže teď tady Lutuška chcela před tolika lidma, je mi vás, Lutuška tady chcela před, ty jsi tady mála před 10, 20, 30, 40, 50 lidmi a 100 lidí ve okně. Co to myslíš? Já jsem to tady nevychcela, vole. Tak počkej, Milane, můžeš to? Jde Milan, abys mě podvědět, kam jdeš? Ty se vychcat? Tak běž tam někam do rohu, běž. Počkej, jsem vychčil. Ano, pojď. Běž se vychcat. Tam se vychcat. Můžeš se vychcat někde, tam do rohu, ale jsi venku. Tak tam nejdi. Jo. A dobrý mě přáje to. Tak pojď se tady lidi, když budete na tebe koukat, ty chčíš. Nekoukejte nikdo. Ne, ona bude. Tam pojď do rohu, můžeš tam jít do rohu. Můžeš na záchod? Jo. Pojď na záchod. Do auta. Ty jsi nastala kolikrát. Můžeš jít do... Jo? Jo. Můžeš tam pozdravit, zamávat. Tak lidé, toto je... Panouškové, psychopatiční! A Lutuška jde se vychcát. Ale si můžu fotkat. Jo. Tak počkej, dáme si fotku. Máme stopinčku, pojď. Jinak teda obrovský... ty tady normálně... Panoušku tady máš. Tak jsme dali podpisy, normálně na ruce, to je neuvěřitelný, viď? To tady máš, no, jsme dávali. Tak počkej, já stopinky nespadním hlavně po schodech, jo? A kam jdem? No, prostě na káves, pojď. Tady mají 50, 60, 70, možná i 100 lidí přišlo kvůli tobě. Všichni tam byli na tebe. Takže, zdravíme. Tak si dáš si nějaký něco k jídlu, on je hlavně hrozně málo jí. Hlavně si dá něco, ne? On je hrozně málo jí. Já bych tady pak třeba jen s velkou velikosti, streameček třeba na půl hodinky, streameček, ale v pořádku dělám každý večer o 8. A můžeme říct, že jsme teda dorazili zatím sem. To je první bod. A zdraví. A jsem rád. A bez navigace. A bez navigace, je za mě. Ty jo. Víš, co jsem hodně nepovědky. No, je. A daj, dej to. Ty tu sedí. Sedí si. Tak. Takže my si tady dáme káves. Ty tu chce káves. Kávesi. A Ličku, kde si sedeš? Do tady tušky? Kávě, jo. Do tady tušky. Tu nebudu i tu. Čo si to? Ono má svoje vajnos. To je vajnos. Ona říká, že jiný nechce. Co? Ona říká, že jiný nechce. Já nechcem tohle. No. A má červený chutná. Jo, to říká, že chce červený. Červený. Tak, vystáváme sláču, káves a za chvíli směr, kam? Kam jdeme vlastně? Počkej, já mám čekat si někde sebe. Tak pojď se mnou, Aničku. Ty řídíš. Tak se mě si dáme, nebo si chce... Ty se řídíš. Ty jdi tady. Tak ho nech tam. Tak pojď sem. No. Víš, kam si myslí, jdeme? To. Si myslí? Ale najíš se. Dáš si jídlo, budeš jít. Ty říkáš, že máš hlavu v autě. On tě paní si neodmítnu. Tak si sedni. Tak si sedni a najíš se. Ale on nejde to tak moc, nejde to tak moc. Láďo. Chávali jsou na Láďo. Moc nejde to. Chávali chávala. No, dej mu jídlo. Dej si, dej si zjadlo. A ještě přišedni se. Tak já z lehínka si dám. No, z lehínka. Takovou horci. No, prostě už to je masu kuřecí. Ale jo, už žádný zákusky a nejvíc atrakci nejím. Zákusky? Jako minule, to jsem byl, protože žádný nejvíc. A to se pak týden nejet. Ne. Tak. Ty kremlure, nebo co to je? A já si dám, stopy, kam si dál. Ty močále. A je to už to normálně blabé. A Laničko, trošku přitlač. A kdo tady na nás čumí nám do jídla? Kdo to tam je? Kdo tam čumí do jídla? Kde je to nahoře? Kdo tam čumí do jídla? Napiš to? Je Bingos. Je Bingos. Váš názor. Dojedeme k moři? No jistě. Jistě? Jistě. Jistě. A kudy? Jistě. Jistě. A kudy? K moři. Kudy k moři? Italiano. Jo, takhle dolů jen. Jo, podle řeky. A je tyška jiné? Tak Hladíčku, a že to snížu, jeď? Ty to sníž. On hrozně málo jí. Hladíček mi hrozně málo jí. Záďo, chápu. Hrozně málo jí. Čunes? Hrozně málo jí. No to bude jíst, budu ještě jíst. Betuš, ano. Dáš to? No budeš dál. Jo. To. A my dáme opening. Bylo to úplně exkluzivně, bo Hladíčku. Bylo to exkluzivní, ale Hladíčku, ty jsi... Hrozně, hrozně. Ještě tam mají palačinky. To se dělám, tak to mluvám. Ne, jakože, ale... nechutná, ty tak málo jíš. Ty hrozně málo jíš? Nechutná, do toho chlastu. Jo, do chlastu to nechutná? To bylo tam pár. My jsme jeli
Tak to asi nevíš, že to je chodnáctku, ale on tam prakticky skoro nic není. A musí tam dát snídaní, musí dát cokoliv, co, ale, on skoro není. Ale toho chlastu nechutná. Ale pak lidi prostě říkají, že mi nechopím jídlo, ale prostě on fakt jako není. Já to vím, že není. Co mám jako dělat, ládičku? Já bych, aby si trošku jakoby dál, když nechutná ti samozřejmě tak nějak nutit, ale víš? Takový krásný, ne, dobrý jídličko. Ale co jsi nemal skorost? Tohle to ti nechutná, o Ježiši. Ale ono se to tady nechutná, blbě, blbě jí, hra, blbě, jo, že ti nechutná, jako nechutná ti jíst, ale snědla jsi dost. No to snědla hodně jí to. My jsme to byli že takhle, že ti chutnalo a nechutná ti jíst, jako do chlastu. Já se napila dneska. A chutná? Jsi se napila? Jo. Chutná vám. To není pravda. Jo. Dívejte, odebírejte kanál Robin Hrák. Pak je vypromuj taky, ty vole, mě už to jde úplně, víš co, já jsem špatný. Děkujeme, děkujeme. Tak můžeš vlastně říct pak nějaký projekt do těch triček i do videa a uděláme možná YouTube. To ještě myslím si YouTube. Do YouTube to cvakneme, že bych si dělal na videohor. Do videohoru. Tak live, jak to dáme. Trička ti vypromuju. Já, potřebujeme zapalovat furt. Co? Dobře, domluvíme se, jo, jak to uděláme. Dobře, takže sám stopping a ty si dáš palačinku. Z zákuseček. Když to dělá ladiček venku, on tě tam chčije, kámo. On tě tam chčije na chodbě. Co tu jsi se tam chtěl říct? Co bude nic mám? A to je prout, viď? Že ladiček z ničeho nic tady šel ven a začal chcát. Co? Kamera? Ale ještě má, ne? To je nefra? Nevím, nevím. Co? Normálně tam chčí ladíček, normálně, na chodbě, veselé. Ale hodně chcela, dlouho, vy? A hlavně, teď jsem tady tu stanku mě v autě, já jsem říkal, že ho mu zastavím, a on říkal, že nepotřebuje. Tam nachcel na dveře někomu. Tam kamera. Kamera. Dobrý, no. Pane, Láďo, Láďo. Pojď. Láďo, kady. Napiš to. On tam pochcel souhlas. Mám dost. Co si o tom myslíte? On se vzal, Aličku, jo, dobrý, nevadí, už to nech baví, sedni si. Jo, sedni si v klidu, to sedni, nevadí, už si sedni, ale lepší než do auta, sedni si tamhle. Tam jak směje tu palačinku, si sedni. Musíme to omezit do vajnost. Musíme to omezit. Musíme to omezit, Aličku. Sedni si, sedni si. Malinko, jakoby z lehínka omezíme, z lehínka. A ne, jste víš? To není jako, že bych chtěl nechtěl dát, ale aby jsme neměli pak nějakou atrakci. No co, někomu já nevím si dveře nebo co. Chcel na chodbě. Hodně, hodně. Prout jako velký má. Tak, chceš to nechat ladička? Jo, nechci. Dobrý ladička. Kazi show. Jo. Ne, nevadí, pojď. Dáš si tu palačinku ladičku? On se zněl jak ten fantomas. Ty jsi jak fantomas? Ty jo, byť? Fantomas. Tak, my se dáme stopping a uvidíme, jak to dál ještě pokračovat. Dali jsme stream, lidé, asi jste to viděli. Omlouváme se, ne? Omlouváme se Psychonovi? Ne? Že stream, že... Omlouvat se, za co? Že to bylo takový, ne? No, Joik, Sanda. Joik, Sanda. A co se omlouvá? Víte, hodně mladý muž, inteligentní. Psychodami. On je inteligentní muž. A ne. Já se asi propadnu do země. Západní Německa. Tak, my za chvíli asi pomaličku se budeme přeměstňovat. Uvidíme, kam dojedeme, víš, kam se dojedeme. Kam dneska dojedeme. No, dneska, zajtra spíš. Zajtra. Dneska dáme nějaký Rakousko, uvidíme se. Arnold ještě, ty vole. Ty vole, tak to by ho všichni. Na kávec. Na kouskout. Já mu zavolám. Jo, super, já jdu zavolat Arnoldovi. To je Zdenalos. On by tě chtěl takový... Mě říkal teďka. Šousta z no. No já jsem takový kostřelý metaník. Co bys si do toho? Ne. Proč? Pojď, ne. A co bych do toho chodila? No to si ver. Zdenalos nebo si chodana? A zde nejti bude nosit kytky. Prosím tě, hodil. Tak, Ladičku, dobrý, jsi na pohodě? Pohodě, Ladičku, jo? Pohodě. Už se mi nechce kýchat. Budeme se pak přesouvat směr pomaličku výprava Italiánu. Italiánu znovu, a tak mu chátrá tělo.
najdi. Ty to nezvládne zázrak. Pivo ve přokne do toho. No, jo, dobrý. Tak, Zdenos, jak se naštěm trička? Ještě. Pokud pošlete, nejlepší se spojit na Messenger. Robin Hrák, to je nejlepší. On nám řekne adresu, pošlete nějaký třeba hračky, co máte, co vás bylo, nebo adresu do přírodnického domovu, což jim natočí, a potom mám vlastně odměnu, pošlete to. Tak, jsem to. Takže pojďte se na kanál Robin Hrák. On se odpojí. No, to je nejlepší. No, to je Magor. A! Zdenos. To je jak ty kakpare. Dobrý. Zdenos, prosím tě. Ten vrtol jsem. Pejra a on ti vysvětlí, že já bych si neobtěžoval ty. Ale on by tě... Vítečko, dá se pochopit, že jsi do tebe zamiloval? Dá se to pochopit? Ne, nedá, ne. A když jako jsi zamilovaný... Jak... Jsi za 4 roku a jsi zhrál jako čuráka. A jsi se pobláznil do tebe, no, on se pobláznil. To prdele, no. Ty se pobláznil, co má dělat ten kluk u šata, mladej? No, tak každé. A ty na mojí čenčila to. Myslíš, že čenčila tam je obrala? No, jako jinýho, vole, já. Mě 4 roku, ty vole, jsi zhrál jako... A vypadáš na míň. Vypadáš na míň, Tuško. Vypadáš na míň. Takhle, nechceš si... Milan, nechceš si tady nechat? Jíču? Já musím dát do práce. Jo. To by se mnou Milan dělal, nejma. Mám ženu, ne? Ale mám ženu, já myslel jen tak jako, že... Na pokec. Mám ženu? Jo. My už pojedeme, my tak chvilku, my už pojedeme. Nauky na vaření. Tak, děkujeme. Tak, Ládičku, dosprkej se. Co to je za čurák? Z palačinku. A tím pojeme. Co to je za čurák? Open. Zdravíme zde na ose. Rozluč se, jdeme. Jdeme, jo? Jdeme. Rozluč se. Já si zítko musím. Ale když my jdeme spolu, Ládio. Ty jsi s náma, pojď, ale on jde s náma. Jo, ty bych s náma. Tak, jdeme. Tak, ale stopete, jsi dobrý. Ládičku, pojď. Pojď, ty jsi spadl malinko, pojď. Zná, že to dáš, pojď si mi držet. Jo, však právě. Dáš to? Pojď si mi držet. Potřeba. Ne, pojď si mi držet. Pozor, tam jsou, tam je lůže. Jo, pojď, ale ty pojď si mluvají v klidu. Jo. Pojď, chytni se mě. Dobrý. Počkej, počkej. Ne, to jsou schody. To jsou schody, Ládičku. Tady to. Dobrý, dáš to? Dáš ty schody, Ládičku. Dáš ty schody, Ládičku. Pojď se držet radši. Pomalu, jo? Dobrož. Tak, věřit nám stopin. Tak, schody jsme dali, všichni. Bez problémů, víc? Bez problémů, jo. Bez problémů. Ládičku, pomatrně. Nepadej, jo? Ještě jsme chytní. Jo. Jako víš co, máš tvrdou hlavu, ale vůbec tomu to je nic moc. Jo. Tady pojď, tady do auta. Auta. No, jako prostě, betonem do palice to nechceš, jako. Ne, ne, tam tak, ty, pojď to se mnou. Nepůjde. Tady na té straně. Ty, Milan, zaparkoval se na mě? Ty, Milan, zaparkoval se na mě. To máš pracovní jenom. No, jsem byl v práci, byl jenom krát. Tak, co, Pavíšku, dám ti to ještě pak. Sidi si. Vajno, cigarety máš v kapse, tak ti dám taky. To tam mám všechno. Jo, cigarety mám kde? Tam už nemáš? Cigarety, dám ti nový. No to už vykouřil asi, tady ti vezmu no, další. No tak, kde to máš hození, klasika. To tam mám za sebou, ale mu nedávám, mám za sebou cigarety, jo? Jituško, a Jituška ještě potřebuje. Jo, jo, a Jituška potřebuje další. Že Jituška... Je hardcore, Jituška. Je bingos. Ještě fotku? Počkej. Mám rád toho člověka. O oh, ne. Fotku nechci už mám jednu. Jo, tak je. Za odmlčání. Hra, Jituško, otevřiš to. Jo. Na. Počkej. Zaký jsem sprdíš v tom autě, ty vole. Pojď, Jituško. No. Mají ty pláky, ty vole. No. Tak, Jituško, pojď. Já, tak hlavíš se? Tak díky, obrovský mě, bingos. Ahoj, všichni se mějte. Ahoj, kočko moje. Čus, děkuji. Ahoj, ahoj. Čus, je bingo. Jo, je bingo. Je bingo. Moje cena. Jo, jo, čau. Můžu udělat fotku selfie. Jo, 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 tak počkej, já sám stupím. Ahoj, čau, ahoj, čau. Čau, čau, přibuďte se. Přibuďte se. Jo, jo. Tak jedeme. Dáme se ještě nějak. Gracias, stante. Tičo, tičo. Dobrež. Jarnej, Twitche a tebe opening. Čusík. Čau, ahoj. Pecka, co lidi.
kde máme, jedeme směr, tady doprava, vyšší Brod, a pak se na navigaci. Čekaj, tady jedeme. Co tam bylo tohle? No, co bylo, vyšší Brod doprava? Já vůbec nevím. Já jsem vůbec nic. Já jsem zobing. A jedeme přímo za nosem, ale já si dám ještě navigaci. A ty jsou opening. Jsem nepřipravený, těžko spí. Marta, když tady zadám ladničku, tak to je Viterbo, jsi říkal? Ano. Viterbo, jo? Takže Marta Viterbo, teď zadávám na navigaci. Československý Marta Viterbo. Tak. Viterbo. A co tam je jako? Ulice nebo co? Máme nějaký to jedno co? Tak. Před ulice. Jed. Počkej, kam mi to asi ukázalo. Tak počkáme, si to vypočítám. Stopping. Tak, dnes jsem tam zadal, nevím co. Nyní ještě zastavím, dám si ještě díkotníček. Dáme jesíček, jo, to jsem to vypl. Jituška byl vynikající, dělali jsme to ještě s Klaunem stream. Porazili jsme ho Kubičku, tyjo, ty jsi nám to dal, zase dneska jsme vyhráli. Všechno jsme vlastně vyhráli, no jedno jsme prohráli, to nebudem se o tom bavit, jaký to byla prohra. Ne, to nikdo neviděl, ale jak jsme vyhráli ládičku, než jsi viděl. Dobro, že já tady to zahrát, ještě mám papír od Psychodana, ale já jsem Psychodaný papír, omlouvám se ti na 1%, zapomněl doma, jenomže žena, já mám v té kapse, jak mám takovou tu vestu, mě teď vyfotila na screen, udělala mě screen do, na Facebook, ale mám tady teď tu kartu, takže mám ten papír, mám díky tobě, můžu jet směr, jak se to říkal, Marta de... No, neprosím do Marty. To se říká Saluty a Marta. Saluty a Marta. A my jdeme opening, stavili jsme tady asi 40 minut, asi odpočinu a pojedeme celou noc. A jdeme opening a děkujeme na shledanou. Tak před Martou je Monte Fiascone, co jsem tady vlastně jakoby zadal, což je Viter, jak to říkal, Viterbo. Rabě Monte Cristo. Jak se říkal, Aličko, Viterbo? Jo, Viterbo. Počkej. Rabě Monte Cristo, není tam. A je to tady, jak budete možná, otočte se. To byl ten tipek. Cože? Otočte se do protisměru. Kurva, máme zpátky. Do protisměru a my se otačíme. Ach jo. Tak a to už jenom hledat. Tak musíme se otočit, my jsme zase jeli úplně do hajzlu. Takže jsem se otočil, já jsem dal teď Salzburg a musíme se otočit. Takže jdeme Salzburg, někde se otočíme a to bylo tady. No nic, my to dáme, úplně, jo, dobrý telefon. To nabrozený. Jo, tak. Dobrý, nashledanou, nebylo to se otočit, protože jsem měl. No, my jsme otočili, to jedno, takže jedeme zpět. A tady na té benzíně jsme také tankovali, když jsme jeli. Kam jsme jeli? Po Skrumluváku. Kam jsme to jeli? Do Chorvatska. A je tady automat, takže nevím, jestli to zvládnu automatem. Nevím, vole, že bych to nedělal. Přiložit. Nějak to zkusíme, lidé. Takže, kdyby tady byl Čechoslovák, měl tady normálně kabelu, brašnu. Nic, ale to vlastně poslední benzínka před. Takže mám ten Salzburg, ale tam tak jsem to poprvé to Viterlo, nevím co, tak to bylo taky dobře. Takže... To půjdete? Půjdete? A půjde to? Dal jsem, že vlastně stojím jednička, můžu parkovat... Parkovat. Můžu tankovat za 300. Takže mi to má pustit na 300 korun. Ty vole, jde to! To znamená, že musíš, i tu škodnici musíš zaplatit a potom tankovat! Ne v obráceně, vole. To jsem v tom blázen. Ale zkusil jsem za 300, protože nevím, kolik se tam vejde. Hele, přesně 300, jo? Hele, normálně to je neuvěřitelný. A udělal jsem to takový. Pojď sám. Ptal jsem se Jitušky a ladička, takže jsem to udělal sám. Hele, proč to jsi pomalu tak? Dá to ještě? Ty jo. Takže myslím si, že jsem se něco naučil, lidé. Co se vlastně může hodit ti? Tak bude taková šášouka, jednou ti to řeknu. Jak to umí. Tak a já se ještě musím podívat, kolik mám nádrže. Víčko. Aha, ale mi neúplně nic. Každý, když se zaplatíš, já mám plnou, přes plnou. To funguje tak, Jituško, tohle to máme kolik kiláků, to nevím, 187. Každopádně to ještě ani mají, no. Než si to zaplatíš a pak až tankuješ. No jasně, no, jasně. No. Kolik zaplatíš, tak tolik ti no, to pustí, no. No to jo, nemáte ještě ani kamera jenom.
Kamarino moje. No jasně, no ale kdyby tady někdo byl, no tak... To tě není? No já, tak ty jasně, že jo. To? No. Tam zaplatíš 5 korun, tak ti nevypadne nic, no. To ti vypadne za 5 korun benzín. Hovno. Tak a za chvilku budeme například hranice, kde vlastně tam nebude ten pán, jako dřív bylo a musel jsme ukazovat pas, a teď normálně nám to, nás pustí normálně ten pán, že on tam vlastně nebude. Myslím, že ne. Je tady Maruška, kasíno. Já nevím, to se... Já myslím, že jsme na Kousko, tam je Linz napsáno. Já nevím. Správně, Jitoško, jdeme správně. Je to Maruška teda, myslíš? No, to já nevím, to se zeptej tam. Je to Maruška? Já si myslím, že je to pro ní daleko. Tak, a my neúplně. Ona má svoje non-stopy v Pardubicích, yes. Ne? Yes. Máš pas? Máš pas? Mám občanku. Co teď? Myslíš, že občanka stačí? Myslíš, že to bude nějak šacovat? Tyjo. Tak šacovat, občanku mám tam. Já nechce. Jitoško, počkej, potichu nemám. Ale hlavno hranice je nějaká benzína, nebo... Je to Rakouská, Österreich republika, ne? Ale kde jsou? Österreich, no. A kde jsou? Nikde nikdo není, no. A kde jsou ty pohraničníci? My jsme to, já nevím. Víš to, že my jsme ujeli? A my jsme ujeli, oni spějí. Už jsi chrápat. Asi jo. Tak, takže my jdeme. Šumíme jak trubky. Děkujeme, nashledanou. Tak a zkouším tam dát to Monte Fiascone, což je před Martou, protože u Marty jsi mi ukázal asi 3 nebo 4 stejný, ale Marta a bylo tam k tomu vždycky něco. Morte, pokračuj Monte, 26 kilometrů. Marta něco a teď kolik to ukáže, jo. Pojďme. Ukazuje to 1071 km. Co by odpovídalo? To by odpovídalo. Možný, to by odpovídalo. A tam to bude třeba ještě za tím kousíček, to by odpovídalo. Kdyby mi to ukazalo asi 1300 to je takový vedle, 1300 až bychom byli tak málo. No nic, asi jo. Možný to je? Jdeme, tam uvidíme. Počkej, já ti vrátěj. Vy co dáš, vydrž? Já. Tak nic tady nechám do hajzlo. Nemám mě, odpoutaj mi vína, dám tady. Ne, seď tam. Hele, odpoutaj mě. No, Jituš, nech to. To je moje občanka. Seď ti, ne? Nežej kraviny. Ale ty mluvíš italsky, já nemám hovno. Já nevím, vole, ani hovno mluvit. Pošle do prdele a bude to. V krizu, ty jsou policajti, ne? S nima nemusíš mluvit. Co? Škoda Felicia. Italiano Felicia? A mají moji občanku jen tak mimochodem, jo? Ty vrátě, je to škoda. No tak jen, já si budu hlídat. Nebudu lítat potom, aby mě vystavili novou. Mami, Tuško, ty si nedejchej, ty si nedejchej. Do toho? Jo. Ty čekáš,
Jo, jo, jo. Okay. No, this is for you. I know that. Perfect. Láničku, rád byste měl, že jsi nepil. Láničku, ty máš na nulu. Fakt, jo. Sokra. Moje občanka je kde? Ale prosím tě, v klidu, ty vole. Zasledka draplí se... No, tak já nebudu nít. No, dobrý, jak jsem mláďa. Já se draplí, ty vole, to je chyba na... Ale já co? Lavičku, to mám já občanku. Jo, to je. Člověk musí být tvrdý. Já vím, dobrož. No. Tak, bylo to v pohodě. Ale budu lítat někde. Potom... Tak, no má je přijeli škodovkou. Já se tady stojím, dělám se navigaci, zadám si to ještě to. No a slyšeli jste, že umím perfektně, už hodili. Umím perfektně, říkají mají perfektně německy, poba. Ale ještě vše můžu zakouřit. Ještě se vrací. Tak jeden pryč, tyvo, nebo nás ještě odratnou. No ne, no čuráci přijdou. Ne, to byla kočanda. My tam přijeli. To mě nezajímá. A to by policista jít, Duško. A mě to nezajímá. Dobrý, ale mají to napsaný, na čele nemají. To jsou policisté? No měli uniformy. No to můžou mít. No, na a to jsme si to nebyli? Nebyli? Můžou být kradený uniformy taky. To mě jedno, ale mám občanku. Dobrý, jdeme dál. A oni chtěli, víš co chtěli? Poslouchej. No. Oni vás viděli a oni chtěli, abych si dejchnul. No, zase no, nedivím. No. Napadlo by tě to? A oni jestli Drianka, já vole, no. No tak si dejchnul, ne? No, já vím, a oni si, no. Vy jo, a já ne, ty vole. A dejchnul jsi? Jo, teď jsem měl 38. Prděle, vole. Dejchnul jsi? Prosím tě, měl jsem mi tuško 38. Dal jsem jim ale dva bombony. Mám jsem tady, víš. A ty jsi dejchal? Jo, jasně. Tím, by se mě urazili. Dal jsem bombony a jdeme na vás. Tak, víte. Nechtěl jsem tam provokovat s kamerou, ať si můžu natočit policisty. A nechtěl jsem, aby nebyl na sraně. Já bych si odpoutal, abych je poslal do prdele. Ty nás zavřeli, tuško, jsme byli v Rakousku. Já vím. To se znamená nebudu srát. Řekla. Já jsem dal ještě jednou tamto vytrblil. Já jsem zase tady od psychotera to mám vyfocený. Tak jdeme dál, ne? Tak počkej, a jdeme opening. Jsem ještě asi x bodů a jsou tam různé ty města, co mě poslal teda dál, napsal psychodán. Takže to předtím by mělo být nakonec 1000, asi to nebylo 84, asi 24. To znamená tisícovka, to by odpovídalo, to jsme něco ujeli. Nebo tak nějak. Když ne, tak se stavíme po labinách. Hodně nafty. Tak. Spolu s Jiduškou vyčurneme. Uděláme takzvaně chcankos? Chceš pomoct? No, pod kamerou. Tady, no. Ne, čurek, budeme bez kamery, ale si pomoct. No, říkám. Tak to jako... Moment! Natáčím, že mě, ale dneska mě normálně... Oni se rádi zdrží, na to podívají. Jsi normálně dneska... No. Vypadáš krásně. A kdo? Hračku, jestli udělat čurinky? Jestli čurát, ne? Fakt ne, jo? Ne, dobrý den. On se víš. Do auta, no. Ne, Ladíček je hodnej. Tak, jdeš si, běž si kam chceš, hele, všechno je tvoje. Udělá větší louži. Jituško, zkusíme tady udělat větší louži. Kdo se udělá větší chcanku? Tak se nevyhraje cigarety. Tady chcát nebudu, ne? To ne, tam je louka nějaká. Tak běž se vysadat na to bus. No, jít jo, no. Já bych si hajzl papír. To bude si utírat papíru? No. Já myslím, že to máš bez ohne. Tady je. Tady je tohleťák. Počkej, já dělám tady tu píčovinu, ne? Psychodán koupil dobře. To jsem nakupoval, to bez něj bych byl ztracen. Kolik to chceš? Budeš jenom chcát nebo druhý? Stačí nebo dva? No, tak víš, že to máš docela velký dole. Tak pojď, běž si udělat čurnout, než nás ještě policajti jednou odchytěj. Tam to stačilo jednou. Tam na zále doksový, tam bude ještě mě lepší. A já si zalezu do druhý. No to vidím. Jo, je zima. Ty jo. Dobrý? Taky si ho, čurnu. Jo? Ježíš, ty mám od toho kámeru, že zapojím Německo. Dobrý, tak trv se do auta a jdeme po další akci, která se jmenuje směr tamta vesnice, co chce Martou.
A máme to 1024 km. Ještě furt? My tady stojíme asi už po hodiny. Venku, ale my jsme nemohli spát. To... Jen tak bez toho. A my jsme se spolu. No ne, ale... Já mám tady deku, pošta, spacáky. No to jo, to prání, jo, ale ponožky, když tam přijedem, ty vole, bude ráno. Ale zima je pěkná teda. Nespěchám nikam, pak pěšky, je to daleko. Tak a my jdeme opening. Čujte po této silnici. Tak já se podívám, Ituško. Ituška chce hrát aspoň na 3 hodiny. Čekáme. Myslím, že jakože, když chce chrápat, když pak nespí, konec je chrápala. Vádíček ten se probudil. Takže mi vypadá tady nějaká ventinkos. Není zima, Vituška. Bylo tam bylo chladněji, tady už není zima. Jak jsme jeli takový ty kopcose u tam Krumlováku a zádu. Takže jedině, jestli tady nebyl nějaký potos, což asi koukám, že je. Hodit deky. A mám tady ještě spacákos. Už nebude pršet. Ale to vypadá, že to je oplocené. Protože si chrálo každý, že jo. A začíná trošku kapat, dlhýnka. Můžeme se být pod nějakým mostem. Co se tady. Je za líst. Jsme ploty. Až. A dovnitř se dostat nějak? Ale jak? Je to slabší. A když nabude slabší. A když se válet. A jo. A když vyjdeme ten plot. Ajajajaj. Asi jdeme s pískem, pípnosové. A když se dostat dovnitř, viď. Vlos i dános. Puštěný. To se ukážu, že to nebude pod alarmem nebo něco nějaký zabezpečení, že jo. Tak jde Ituška do kamionu. Nějakému kamionu nějakovi. Bylo hodně na tom zavku, mám líst. A čím se vlastně se vyspěje všude, že jo. Jdeme? Dneska ne. Co vás máte tady otevřený, jo? Můžeme vidět chlupku na chvilku. Jo, zamčíno. To bylo dobrý, ale. Schůdky bych jít nahoru. Po schůdkách nahoru bylo kamera, no jo. Je jasný. Bylo na kousku. Dá by se chlípkalo, ty vole. No nic, musíme někam ještě vzít, jakože to bude teoreticky se dá schrápat. Tady u toho deky, ne? To je slabší. Ale možná by zase nikdo vyhodil. Možná, že ne. Nechci to dáme dopředu, ale... To jsou ploty, kámo. Nesměj se nám. Ploty, ploty, kámo, všude ploty. Všude ploty. Já si půl noci myslím, tak nějak se vyžít. Udělal jsem se.
tři lopaty. No, to je třeba lopaty takový zvláštní. My jsme musíme jet, aby bylo něco jako nějaký sjezd, tak prostě někde to vymyslíme. Vítuško, já nespím, ne? Celou dobu. Malíček, taky. Tak ještě pojedeme kousek a něco vymyslíme. Není venku taková člověče zima vůbec. Tady ne, tam byla, tady není. Když jsme už jakoby dál, kdyby jsme něco vymysleli, aby to byla jakoby stříčka třeba pěkná, tady to je nahovno, tady jsou ploty, no, tak ještě pojedeme kousek a když tak to někde to... Tam natáhnou se jo. Někde, no. Víš, mám tady takové podložky, ty termopodložky tady mám, deky, pošta, všechno tady mám. No, zabalíš se spíš, no? Tak popojedeme ještě kousíček a něco najdeme, jo? No, dobře, takže mi jde. Já chrápu tak nějak na půl. Jo, trošku mi to dal do les. Tak, a zkusíme. Myslíte to s pískem na záchod? Někdo? Já ne. A když jsi se vyscel? Já jsem se vyscel a tady už. Oute, jo? Jo, to jsou mají věci. Kecám, kecám. Ne, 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 jsou mají věci. Ne, to jsou mají věci. Ale na vaši se dočkáš to jedno, já hlavně nechci to na můj. Ne, já. Na můj nechci hlavně, na svůj sči, to je si jedno. Ne, já si dělám srandu, jo, ne, ne. Dobrož, a já si víš, co tam se dělal. Nechci se mě, no, je to dobrý, ale spát se mi chce, no, co bych se natáhl. Já pojedu ještě, zkusím mě nějaký sjezd najít, jo? Jo, jo. A dáme si takový speciální herecký chrapos. Aspoň na tři hodiny se natáhnout někde. Jdeme, hledajte se to úplně. Ne, tady jsme sjeli z dálnice. A podíváme se, tady jsme nějaký takový... Čekaj. Jestli to už je... Je to třeba 2-3 kiláky z dálnice. A už to tady vypadá, že se dá něco... Jo, to je obchodňák, aha. Obchodňák. Já nevím, tak to jsou nějaký vozejky. Asi jo. Čekaj. Jo, to je nějaký nákupní centrum. Čekaj mi. Kdyby jsme si něco nenašli. Tady dlouho se můžeme chrápat, bude. Je tak, dívám se. Až se tamhle. Co? Někde v lese, no ale... Po 120 metrech za čerpací stanicí. Zahněte vlevo. Tady se něco je tušku. Se tady podívat tady za ten barák, co tady je. Ty, tam je taky chrápou v tom autě. Víš? No tam asi si myslím, že to asi je taky z dálnice. Zahněte vlevo a poté zahněte vlevo na kruhovém objezdu. Já mi tu chce nějaký noslech. Na kruhovém objezdu zahněte vlevo. Nebudeme. Počkejme se, podíváme, ne? Je vlastně to tajné.
Vydrž mi. Já budu ráno budit. A tak jsme nebyli do rána. Třeba 2-3 hoďky, ne? Máme asi, já nevím, kolik jestli jedna po druhý. Tyška prostě si chce lehnout. No, natáhnout se chce. Tyška si se natáhnout. Vyleze na kopec, no to by nevylezla. Ukáž, jak to vypadá. No, lehko, lehko trošku. No, když byl tranzit kámo, tak to je úplně v topu, že jo. No a koukal jsem si třeba tranzit nějaký solidní, tak těch 7-8 pětek. Nic, já si říkám tady zepředu, ale není jako už zima. Není zima, víš? Není zima. Škoda, že nemůžeš to, že bys musel na autě, víš? Že jsi to dal trošku níž, bych to dal. Co? Hele, kočička. Hele, kočička. Hele. Vidíš jako kočičku? Tady kočička. A ti víš, kdyby to byl rokáč. Chodíči. Šla pohladit a kočku nepohladit. Ale utíkl. Kočička, jituško. Kočička. A tady si myslím, že se udělal začátku. Taký takový, jakože... altánky. Altánek. Ladička je teda v autě. Tomu to je jedno. To viděl. Čekaj, tady jsem to viděl vpravo. Co tady vpravo? Tady je to všechno. Čekaj, ups. Máme jít dobrodružnou výpravu, Jituško. Psychopatickou. Má někdo zalít? Dobrý den, prosím vás. Máte tady JTVC. Potřebujeme se tady vyspat, Jituška, teda hlavně. Jak tady vidíte dneska. Jo, to má takový slabší tady. Ale jsou ještě otevřený záchody, jo? Jo, jsou? Tu na záchodě. V topu. Že to bylo? Dobrý. Jsem spal v Austrálii na jízdu jednou. V parku. No. Tady jakože... Kdy se jako dala, no? Ještě rozmazená, abych se vyspěl kdekoliv. Nemůže nejlepé v autě. Ještě rozmazená, vole. Tady je další parking. No to je kopec, vole. Tady jsou další auta, parkingos. Takový chrápu normálně. Čo zní tak špatně úplně. Tuška teda říká se válet všude možně. Nebo kde svítí. Ale jaký chrápu, sopro. Tady bych zalez, ale to prostě rosa, no, je rosa. Rosa, člověče. Se to nevadí. Ladiček ne, že jo, ten je ladiček rád. A, když jsem nezničil ty lidské potose. No nic, tak to není to úplně ideál. Já to nevím, žádný žádná zima. Ještě. Já je tu už kasi se natáhnout na 3 hodiny záda. Nějaký keřík a jdeme. Nějaký keříček. Chodotko, jak je tam chrápla na zemi úplně v kudu. No to je parking, no. To je slabší. Pokoda, du. To je psycho zase jí pavíčka. A už to nedá, až je Jituška. Můžu se spavit řídit, ne?
Ups. Nic, nic zajímavého. To nebylo. Ale záchod, spát na záchodě. Já už jsem to zase přespal. Jo, tak můžeš, tam na záchodě můžeš spát. Na záchodě? Já jsem spal v Austrálii, jsem spal na záchodě. V parku. Když jsem tam uklízeč ráno. Když jsi viděl, tak mě nechal bejt. Tak si mám dát NOčko a pojedem chvilku ještě. Že překlenul to? Jo, dobrý. Mám se dát nakopávat, že jsem tečen čopu líko, překlenul jsem jistou bagatu za dárek. Jo, dobrý, dobrý. Mám si dát, můžeme, mám si dát. Ale, ještě můžeme to zkoušet dál, no, uvidíme, no. Je hodně, jde se chrápnout, zkusíme ještě. No, tady nebudu na záchodě, nebudu spát no to, nikde. Ne. Tak jsme si tak si podíváme kousíček a ještě jak se rozhodneme. Jo, můžeme jít dál. Za Enočko, můžeš sám Enočko, tak budu 3-4. Aníček spí jak zabitej. 3-4 hodiny to budu prostě pecky, když si dám Enočko. Jo. Tak já tam stopy. Jsme jakoby na nějaký, co to je, mini vesnička. Ježišmarja. Tady budeme teda kousíček, ale tady je to baráku, že jsme začukali, že tam se chrápeme u nich. Jo. Že jsme v nějaký malý vesničce, který se jmenuje Alkels. To je Dorf. Co? Tady? Ale máš tady les? No. Máš tady les i trošku? Tady no. Ještě ne, tam tam už vidím, no. Vidím les? No já taky vidím, no ale to je za vesnicí. Jak mu tady zaťukat, dobrý den, prosím vás. My se tady vás jenom lehneme do obyvácí. Ono páčí, je pěkný. Ještě nemluv nám tady teď minutu. Ne ty, to říkám navigaci. Ono páčí, je pěkný les. No tak pojď na Konopáč. Konopáč přejelí. Ale to už je dobrý. Tady to už je nice, tady už nikdo není. Já jsem tě v Austrálii vlíz do takového karavanu u bytňáku. A, už byl, a byl otevřený. Až jsem, to bude možné, otočte se do protisměru. Pak jsem to vyprnul, já už jsem to chtěl vlíz. To bude možné, otočte se do protisměru. No to ne, to neukazuje na ten Martu jakoby směr, ale Salzburg. Zahněte vlevo, Algersdorf, a poté zahněte zahybal, vpravo. Prosím tě, teď víš, že jdeme se podívat tady. Ale tady už je les. Algersdorf, a poté nejí les, tady jsou baráky. No, tak to do baráka mají les, ne vždycky. A můj názor byl to, že nějaký barák, tak bychom tam nemohli výjist. Ale most, můžu pod mostem chrápat. Po 80 metrech, zahněte vpravo, tady si, nápad teda, když to tady je, zahněte vpravo. No to jo, odmoc, tady, odmoc, no to je nápad teda. Kde tady je, Maximáli? Už spátám. Arnold Hammerem. S to žárem radši budu spát. No ale už jsme v lese, Jiříčku, podívej, jsme konečně v lese. Ne, tady s to, že pod to žárem si už jsme v lese. Pokračujte 1,5 km. Ale, a už jsi úplně v lese. Úplně jsi teď na plácku, úplně nikdo nikde není, nic, absolutně nic to. Tady nic, hele. Dívej se, máš parking. Není zima? Já jsem tě si přece to dělá. Ale tady úplně nikdo nic, nikde. Tady nějaký kontejner. Bude policie. No jo, to určitě tady, tady v nějaký vesnici, úplně na kraji. Jsem se jela. Nikdo nic. To bychom mohli na něj mít jako, že tady na té zemi přímo, ne? Musí být do trávy. No, ale tady to je dobrý. To je podobně, ani žádný auta nejezdí. Jako teď určitě nepojedou v noci. No. Co je to takový kontejner? Musím dát líst? Do kontejneru nevím, já jsem měl. To je perfektní, když je vzítrž. To je nejlepší, co může být, když koukončíku. To nejlepší, co může být. Hop. No jasný. Prosím vás, je tady otevřený kontejner. My se potřebuje si trošku přechrápat na chvilku. Asi ne. Až tady to na zemi. No, to by šlo. Normálně. Normálně spíme. Jak ducci. Chceš tady zkusit? Chceš tady podívat? Tady bychom to mohli hodit na zem, normálně.
Hladíček bude v autě, tomu to je jedno. Akorát teda za hladíčkem to by si bylo otevřel. Zima, ale. Co? Já jsem zima. Myslíš, že ti bude zima? A máš bundu, ne? Svetr? Já mám už spalej nosu. Tak jak chceš, tak si to řekni. Tady si to jako natáhneš bez problému. Takový to ještě. No, to je bez problémů. Co? Já mám takovou kempingovou podložku mám. Velkou. A deku dobrou. Ladička nechám v autě. Mám to vypnout? Co? Není zima, Jiduško? Jsi přesvědlivá. Hele, taková není zima. Jsi přesvědlivá. Fakt není zima. Tady si to dáš, tak spíš jak královna. Jo. No to za ní není nikde. A ta podložka je dobrá, to je jako písek takový. A kde je? Vedle auta. Já těm dám deku, já jsem půjdu vedle tebe. Já tady nebudu chrápat, ale vedle konto. Tady nikdo není, Čuško. Nic tady není. Vedle auta nikdo tady není. Absolutně. Tady nikdo není, Čuško. A je to dobrý povrch. Jestli chceš. Hele, deka, ještě hladičku jenom malinko si, tak, dopředu, počkej, hodnej, já počkám to ještě, moment. Hele, podložka perfektos. Podložka perfektos, dívej to. Podložka perfektos. No. Vynikající. Vynikající, Tuško. Já půjdu vedle tebe. Já se tady třít. Podložka deka, počkej, mě tam ještě poštář. Já jsem tady poštář, kurva. Já jsem, nemám tady poštář. Tak si uděláš poštář tady z té deky. Deka! Aha, dobrý den. Nic, já myslím, že tady je nějaká polis. Jiduško, sleduj mi. Hele, to si dáš pod hlavu. Si dáš pod hlavu. Ty, já jsem vzal poštář, ty vole. Já tady vyzkouším, jo? Aby to šlo. Hele. Aby byl dobrý, Tuško. Aby byl dobrý. A já jsem dobrý. Normálně. Tak. Já jsem dobrý, Tuško. Ty jo, můžu spát bez problémů, úplně fakt, hele. Je Tuško bez problémů, jsem dobrý. Aby byl dobrý, Jiťo. Co? Pojď. Tady dobrý. Deka. Poštář tu udělej z deky. A mám tam ještě tu drobu, kdyby ti byla zima, ještě tu novou deku. Jo, poštář mám, tady poštář. Poštář mám. A mám vlastně ještě tu deku od léni. Mám i poštář a od léni ten. Od léni deku ještě jednu. Mám i poštář, Číťo. Hele, pojď. Pojď, nevorsím tě, já dvě deky. A tam teda bojecký spacář, přiznám, ale vydali, tu se mě zastala, to je bohovně, že? Hele, Jíťo. Máš poštář, dívej, poštář. A chceš, jakoby, můžu dělat ještě jednu deku pod sebe, kdybys chtěla. Jednu pod sebe. Takže budeš mít jednu deku pod sebou. Sleduj mi. Jedna pod sebou. Já bych tam dala Číťek prostě v autě, mám tam ještě jednu. Takovou kempingovku a já teda mám vojenský spacák. Jsem trošku vyčuranej, ale... Hele, Jiťo! Jdeme na to? Hele! Koukej! Jituško, hele! Pod sebou máš tohle. Deka. Asi v topu. Já mám ještě převazický kulich, ale musím ho najít. Bych mohl taky spát. A jsi v topu, hele! Jsi v topu! A já půjdu vedle tebe. Tak lidé, a pokud jste viděti, jak to dneska dopadne,
Jdeme tady spát, což si myslím, že není problém, tak se budu další dělat s tím očále. Je pinkos. A spola vysta. To má být Matovič. A ty mi... A to jsem nedělal. A my mi buchu. Ne. Ne. Hasta vista, baby.